Jisté velmi známé osobnosti stávaly právě tamhle. Muselo tu být dost hlučno, když 100 000 lidí jásalo, nemyslíte? Dost hlučno. Chcete s paštíkou? Ne, díky. Nebo raději se šunkou? Ale co to povídám, vždyť to přece není šunka, je to salám se salámem? Nemám hlad. O, to já zase ano. Nebude vám vadit, když budu jíst při chůzi? Přejete si? Byl jste na dovolené, rozumím. Jsem na dovolené. U moře. Co byste rád? Jmenuji se Paul, mimochodem. Jak? Jenom Paul. Já jsem killer. To je mi známo. Řekli mi, že jste pracoval dříve na Středním východě. Ano, byl jsem tam. My jsme tady měli velmi obtížnou práci. Myslím, že se poměrně dobře vyrovnáváme se situací v jiných částech země, ale v Berlíně se nám to vymyká z rukou.